hold position, please. Dámy a pánové, nejsme krátce před přistáním. Ujistěte se, prosím, že jste správně při poutání. Všechna elektronická zařízení musí být vypnuta. Myslím, že jsme měli shortly before landing. Please check your seatbelts once again. All electronic equipment must be switched off. Dámy a pánové, vítáme vás na plénu. Zůstaňte prosím se při poutání na svých místech. Dokud letadlo se nezastaví a nezasnou světelné transparenty, připoutejte se. Je mi to také zvýšenou pozornost při otevírání zavazadových stránek. Nyní je 10 hodin a 4 minuty místního času a teplota na letiště 12 stupňů Celsia. Časový rozdíl mezi Prahou a Dublinem je minus 1 hodina. Dámy a pánové, loučíme se s vámi a děkujeme vám, že jste pro svoji cestu využili služeb Českých aerolinií Channel Skyteam. Přejeme vám hezký zbytek dne. Nashledanou. Ladies and gentlemen, welcome to Dublin. Please keep your seatbelt fastened until the plane has come to a complete stop and fasten seatbelt signs have been switched off. The specialization when opening the overhead bins. 5 minutes past 10 a.m. local time and the temperature at the airport is 12 degrees Celsius. Ladies and gentlemen, let me say goodbye to now. Thank you for choosing Czech Airlines as Sky Team member for today's flight. We wish you a pleasant rest of today. Goodbye.